O hudební dráze snil už od dětství a může za to koncert Cranberries, který v Praze viděl ve svých 12 letech. Pak přišla první kytara od dědy a první soutěže. Ta v roce 2005 byla pro něj asi zlomová. Po ní přišla úspěšná hudební kariéra, několik českých muzikálů i filmů. Štěstí a naplnění, alespoň to tak vypadá, mu ale přinesl až projekt Mikael. O něm i o jeho novém albu, které vychází už zítra, si budeme dnes povídat s Michalem Foretem alias Mikaelem. Výborně, krásně si to řekla. Ahoj. Ahoj, děkuji, Michale, že jsi udělal čas a dorazil jsi. Tak, kdo je Mikael a kdo není Michael Foret? Ptám se na to, protože v jednom z rozhovorů si řekl, že Mikaela už hrají v rádích a Michal byl stále spojen pouze ze Superstar. To je zajímavá zapeklitá otázka takhle na úvod. Potom co jsem tady čtyřikrát objel celý centrum Prahy, nebyl se schopný držet kolem do studia a na skutru v 5 stupních. Hele, Michal, já mám pocit, že Michal Foret už jako zemřel nějakým způsobem pro mě vnitřně. A dokonce i přátel už mi říkají Michaeli. V zahraničí kamarádi normálně mi píšou, hi Michael, nevím. A těma rádiema to začalo. Vlastně vytvořilo to ten můj projekt, vlastně vytvořili rádia, protože my jsme úplně náhodou ze srandy z legrace po 15 let, kdy nás nebo mě nechtěli hrát, protože Superstar, protože muzikál. My žijeme pořád v takovým malým, opravdu zabahněným rybníčku, ty to určitě budeš znát, kde jeden si řekne něco druhýmu a už to jede a vzniká hrozně nepříjemná a vlastně zbytečná škatulka u všech. Ať už je to politika, ať už je to hudební branže, ať už je to přátelství, mezilidský vztahy. A je to strašná škoda, že se strašně jako lidi omezujeme. My jsme vlastně nejinteligentnější tvorové a v tomhletom si myslím ohledu hodně hloupí. Vlastně svým způsobem. Takže, a je to hodně česká nátura, hodně česká vlastnost. Bych řekl. Ve světě to takhle moc jako není. Proto ve světě jedou pořád TV show, proto jsou tam pořád hudební pořady, kde interpret Coldplay aktuálně můžou prostě tour po show a po shows a jedou prostě krásné věci do dnes a u nás to tak nějak stagnuje a pardon, nechci moc zabřednout do dalších věcí. A ty jsi se ptala na to Michaela Foreta, Mikaela. Takže to vzniklo tak, že jsme poslali úplně náhodou jednu písničku, kterou jsme anglickou naspívali s mým tehdejším novým producentem, se kterým jsme začali spolupracovat. Do rádií. Prakticky druhý den přišla odpověď. My jsme řekli, že uděláme v angličtině. No. Udělali jsme takovou legraci vlastně, udělali jsme dobrý produkt, prostě ano. Jsme to zabali do takového jako celofánu. A přes jednu moji kamarádku jsme poslali do rádia, do jednoho vlivného českého rádia poslali single pod Mikaelem, ano. Máme velký zájem o nasazení. Kdo to je, co to je, proč to je? To vám neřekneme, jestli máte zájem, jsme rádi. Budeme se těšit za spolupráci. Nasadili to, že jo? A bylo to v IFPI několik týdnů a fungovalo to. A tady je důkaz toho, jak Češi jsou prostě v tomhle bohužel omezení. No. A řeknu to na plnou hubu, je to tak. A je to jedno, jestli to ve vrcholné politice nebo v českém showbiznisu nebo prostě v těch nižších řadách. Nechci tady moc jako na to nějak zbytečně upozorňovat, ale myslím si, že obecně je to škoda. Myslím si, že kdyby byli víc open mind a ty kajtuješ, ty víš, o čem mluvím. Ty lidi na té pláži, jak žijou tím životem, tam tě všichni pozdraví, tam se všichni usmějou, tam tě všichni nabídnou kávu, pokecají s tebou o tom, jak vychází slunce, jak pak potom večer zapadá. Dají si s tebou víno nebo pivo a jdeš dál. A to je život, to je to, co je, to štěstí. A to my prostě nedokážeme najít, protože jsme tady pořád zavřený v nějakých skulinkách. Já nevím, z čeho to je, proč ta Česká republika, ta česká vlastnost je taková zbytečně urputná. A je to hlavní důvod, to, co teď říkáš, že jsi částečně unikl s rodinou na Sardinii? Je, bezesporu je. Je tam krásný vzduch, je tam skvělý víno, jsou tam super lidi, nikdo nikam nespěchá, pomalej se tam stárne. Je to váš druhý domov? A je to náš druhý domov a určitě až ze stárneme jednoho dne, což se v mém případě žije, protože mi bylo minulý týden 38 a mám pocit, že už to není 23. Ježiši, ale jo, Maria. To říkáte všichni, to jste o 2 roky starší než já, ale... Ne, je to tak, je to hezký, no. A je to kousek, je to hodinu a půl letadlem z Prahy. My tam jezdíme teda rádi autem, protože my se zastavujeme ještě teda, doufám, že to nebude znít nějak nadneseně, ale u Stinga v jeho domě, on tam vedle má restauraci, kde prodává olivový olej a víno. A jeho olivový olej vyhrál nejlepší olivový olej v Itálii v roce 2021.
a my tam vždycky nakoupíme dárky pro příbuzenstvo, pro přátele v podobě různých dárkových setů, olivového oleje, skvělého vína, oliv, medu. Mm-hmm. A my tam jedeme autem proto, abychom si nabrali právě tady tyhle ty dobroty do auta. A zároveň naše děti mají rádi trajekt, to znamená, my večer přijdeme na trajekt, tam si dáme nahoře pivko, děti si pohrajou, jdeme spát a ráno jsme na Sardošce u nás doma. Když se vrátím k rádiím a k písničkám od tedy Mikaela, kolik jich rádia český už hrála? Těch tvých písniček? Dost. Ku podivu i jedna taková zajímavá situace stala se v roce 2020, těsně před covidem. My můj producent Luděk Fiala, s kterým stále spolupracuju a dělali jsme i tohleto album Aktuální Focus, tak, který vyjde v pátek, vlastně zítra. Tak poroční asi abstinence mezi náma, protože jsme spolu tvořili první desku, která vyšla 2019, tak jsme si dali takovou pauzu tvůrčí, znáš to trošku, abychom si od sebe odpočinuli. Tak mi přišla SMS-ka něco ve stylu, zdar vole, chceš tuhle písničku? Jako jo, něco takového po roce. Do WhatsAppu nebo Messengeru. Já jsem si to pustil a to byl nějaký demáč, taková kytarová věc. Říkám, hele, to zní hrozně zajímavě a zní to jako jednoduše, ale je tam nějaká melancholie, která mě hrozně v tu chvíli bavila. O covidu ještě vůbec nikdo nevěděl. Mm-hmm. To byl nějaký únor, březen mi to poslal, jo, tu písničku. A jestli to chci naspívat, říkám, jasně, příští týden mám volno, on ku podivu má studio hned vedle našeho domu za Prahou, kde bydlíme. Tak jsem tam naklusal, naspíval za víkend. Přes víkend jsme měli hotovou zmasterovanou písničku, poslali jsme to do rádií, 4 z 5 to začali hrát. Jaká to byla? Alone Together, a to chci právě říct, protože za týden potom přišla první vlna covidu a všechno se postupně začalo zavírat, celý svět. A všichni jsme v tom byli společně, ale osamocení, což je hrozný klišé a není to ani marketingový tah, ani žádná nějaká náš kalkul, ale opravdu jsme stvořili 14 dní před covidem něco, co potom bylo tak strašně aktuální, protože jsme v tom byli hrozně osamocení zároveň, ale společně dohromady všichni, vlastně celý svět. A možná právě proto takhle zarezonovalo i v těch rádích. To nevím. Jako mě to rezonuje do dneška, ta písnička. Myslíš, jo? A znáš ji teda, víš teda, to je... No, ale jako počkej, já jsem si tady udělala v rádiu průzkum dneska. Ty si děláš sami průzkumy? Ne, nedělám. Já jsem si udělala, když jsem si dělala... Děláš na statickým úřadu. Ne. Tak když jsem se samozřejmě na tebe připravovala, tak jsem si pustila tvý písničky. A říká, a jsem ti to psala, to můžeme tady jakoby přiznat, že se mi zdála, jako byla jsem překvapená. Já totiž tu samozřejmě ty písničky znám, nebo tuhle konkrétně stoprocentně. Slyšela jsem ji v rádiu. Ano, hráli ji třeba 4 rádia z 5 nejlepších komerčních, nejposlouchanější. Ale mě v momentě, kdy jsem ji slyšela v tom autě, tak by mě nenapadlo, že seš to ty. Říkám si, to je nějaký zahraniční interpret, ne, James Blunt to není, to bude tamten a nic. A neřešila jsem to, říkám si, je to hrozně hezký, jakože fakt krásná písnička, krásně zaspívá, jakože fakt jako dokonalost. A říkám si, tyjo, a byla by hrozná jako škoda, jestli by to takhle, jakoby, jak to mám já. Měli všichni. Maj? Takže Maj? Pozor. No. Takže já přijdu do rádia a říkám, hele, mám tady průzkum, jo. Přijdeme Michal, ne, to jsem neřekla, tvý jméno jsem neřekla, pustila jsem jim písničku, říkám, no. Víte, kdo to zpívá, Jane Blunt, to je ten druhý, jo. Já říkám, ne. A nevěděl to nikdo. A teď to je taky jako kontraproduktivní. Je to kontraproduktivní, přesně jak říkáš, je to tak, no, Je to tak. Na koncertech, když to vybalíme na lidi s kapelou, když hrajeme na festiáku někde, tak na sebe koukají ty lidi, tyjo, to je předělaný, to si přespíval od někoho, ne, to je moje věc. Jako. Mám rádio, který mě podporuje, já jsem za to rád, je to Radiožurnál, jestli můžu jmenovat, a člověk, který tam vybírá, tak... svým způsobem já mu schválně posílám písničky, které jemu by se hodily, protože mám pocit, že by to pro to rádio bylo dobrý. Já už nejsem v té fázi, že si myslím o sobě, že všechny písničky by měly hrát rádio. Já spíš naopak, vždycky z té desky tak jako vyzobu 1-2, aby to vlastně i pro tu druhou stranu bylo efektivní a dobrý, abychom všichni byli spokojení svým způsobem. Mm-hmm. To znamená, vím, že do komerčního tanečního rádia nepošlu kytarovou zadumanější věc a naopak třeba. Jo. Takže se snažím nad tím prostě mozkem přemýšlet. O té své hudbě a o tom, jak spolupracuju s těma lidma, jak s nima komunikuju a tak. A ten člověk z toho rádia vlastně svým způsobem, když to řeknu jednoduše, tak se mnou hezky spolupracuje a ta spolupráce je založena na vzájemné důvěře. A já mu teď za to děkuju, že dává přednost nebo že podporuje tu mladou českou hudbu, ať už zpívající česky nebo anglicky.
A nebojíš se prostě v tom svém rádiu pustit starý Beatles nebo Pink Floydy a vedle toho prostě nový Coldplay nebo někoho, jako jsem třeba já. Mm-hmm. A je to skvělá věc a takhle by se to podle mě mělo dělat, proto to rádio je nejposlouchanější rádio v Čechách. Jo. A tím způsobem, že vlastně se snaží i říkat ten moderátor, kdo to zpívá, tak se postupně těm lidem asi dává najevo, kdo to vlastně je nějakým způsobem. Ale samozřejmě pořád, jak říká, že to kontraproduktivní. Ono, když bych složil písničku na třech akordech a dal to do češtiny a udělal z toho pop rock, tak možná to bude taková ta typicky dobrá česká písnička, ale to já asi úplně nechci. Takže od té doby, co vystupuješ pod Michaelem, zpíváš jenom anglicky. Jenom anglicky, je to takovej limit svým způsobem, přiznávám. Angličtina je fajn do toho stylu hudby, který dělám. Mm-hmm. Nicméně čeština mě vůbec nevadí, a naopak češtinu mám rád, zpíval jsem 10 let v muzikálech české věci, umím zpívat v češtině, nebojím se češtiny, umím si s tou češtinou hrát, rád píšu texty v češtině, dokonce za covidu, zase se vrátíme ke covidu, jsem mě oslovila jedna společnost vyrábějící pleny dětský, jestli bych nechtěl naspívat ukolébavku a složit jim ukolébavku pro předčasně narozené děti v češtině. Říkám, ježiš, to je skvělá možnost pro to, jak se vypsat z něčeho, zase něco jiného udělat. Mm-hmm. Jsem sednul ke kytaře a do čtyř do rána jsem u proseka v létě na terase ve svém domě napsal věc, která podle mě je hezká a pár maminkám udělala radost, tak když vyšla, tak mi přišlo hrozně moc hezkých zpráv a nebylo jich 100 000 ani 10 000, byly jich desítky, stovky možná a já jsem zjistil, že mnohem víc mě potěší, když hraju na kvalitu, než na kvantitu. A nepotřebuji 7x vydat jeden. Mně stačí jeden pořádný koncert v klubu, kde bude 400 lidí, věrných lidí, kteří pochopí tu moji vlnu a tu moji energii a tu moji hudbu a to moje poselství, které je vlastně v té hudbě. Dobře, a co tě živí? Uživí tě ta hudba? Je to složitější, samozřejmě. Říkám, že prostě je to pořád růžový a tak, ale vzhledem tomu, že já mám práci i v zahraničí, jezdím i se svojí hudbou do zahraničí, tak je to tak nějak jako na půl a právě proto i ta angličtina, protože mám malinko pootevřený dveře i ven, tak se to snažíme nějak vždycky splácat. Vždycky a ty jsi měl vždycky takhle dobře anglicky? Nebo jsi já neumím dobře anglicky, ne. Já se umím domluvit, umím hezky poslouchat tu angličtinu, umím asi hezky vyjádřit, ale že bych jako uměl nějak skvěle gramaticky, asi zkoušky tady nějaký bych ti nenapsal na jedničku, to ne. To já si troufám říct, že pak moc neumím anglicky. A ještě teďka mnohem hůř, protože se učím italštinu a to se tak strašně plete. Že umíš že fakt jakoby perfektní angličtinu. Možná to je tím, že mi táta od 3 let pouštěl do hlavy Roxeťáky a Abu a Pink Floydy a další kapely, které mě vlastně sformovaly, takže vlastně jsem od malička slyšel tu angličtinu a že je zpěvná samozřejmě ta angličtina. Takže tak, no, je to tak zapeklitý. Musíme se celý dostat k tomu, co je v tuhle chvíli velmi důležitý, protože už jsme to tady trošku načali na začátku našeho rozhovoru. Už zítra vydáváš, po tedy 5 letech, říkal jsi to poslední, vyšlo 2019. Ano, přesně tak. Tak vydáváš nový album Focus a propojil jsi v něm hudbu s výtvarným uměním. Jo, to jsi řekla odvážně. Netroufám si říct, že to výtvarný umění. Ale to mě překvapilo, jak ten nápad vzniknul. To se mě ptali včera v televizi taky, já nevím. Já jsem tak nějak, za covidu jsem začal pít z chleba a kreslit, jo. Teda kreslit, no, tvořit nějaký obrazy nebo nějaký čmáranice, já tomu neříkám obrazy, protože si netroufám říct, že jsem malíř, ani nějaký talentovaný výtvarník nebo něco, ale ano, to, co teďka listuješ, je tohle CDčko pro tebe i s věnováním a to CD jsem vydal v takový speciální brožuře, která obsahuje 10 mých obrazů. Takže 10 písniček, 10 obrazů. Každá píseň má svůj obraz a každý obraz má svůj píseň. Mám to propojený atmosférou, náladama, barvama a vždycky v tom obrazu je skrytý nějaký poselství z té písničky. To znamená, já jsem každý písničce věnoval jeden obraz, který je v reálném stavu velkoformátový, jako třeba tohleto plátno za tebou. My jsme to s kamarádem ve studiu vyfotili, dali jsme to do speciální edice. Aha. A k dispozici je to momentálně od včerejška na vernisáži v Praze. Kde? V Meet Beer, což je vlastně u hlavního nádraží takovej krásný prostor, kde jsme vlastně včera křtili i album tohleto a zahrali jsme tam unikátní koncert v takové formaci. A vlastně tam jsou ty obrazy a do konce roku jsme chtěli, že uděláme tu sbírku, že pokud si ty lidi stihnou do konce roku ten obraz zakoupit, tak já věnuju veškerý peníze z té sbírky nebo z těch obrazů kamarádce, která má nadační fond,
nevím, jestli můžu jmenovat. Můžeš. Lucie Borhiová, mm-hmm. která má nadační fond právě pro předčasně narozené děti, mm-hmm. já jsem si tam nějak spojený. Tak jsem se rozhodl, že veškerý ty peníze z těch obrazů, které já nechci, já obrazy mám pocit, že neumím kreslit, nedělám, protože mám pocit, že umím kreslit, dělám to, protože mě to baví. Mm-hmm. A je to spíš než jako malba, tak je to spíš taková tvorba. Je tam plastika, je tam sádra, to frknu sádru, pak to přestříkám nějakým sprejem, pak to seškrábnu, špachtlí, pak to nějak poškrábu, mm-hmm. dělám tam nějakou patinu a vytvářím nějaký příběh vlastně skrze tady tyhle ty časové osy. A ten obraz vlastně může pomoct. To znamená, když pomůže a lidi si to koupí a budou mít ode mě doma něco na památku. A tam je teda u každého obrazu je teda pevně daná cena? Je tam pevně daná cena, ano. Ano. Je tam pevně daná cena a je to skrze transparentní účet mm-hmm. ve prospěch téhle společnosti, kterou velmi rád. A nemáš třeba jeden, který se bude... Který bych ti dal, no klidně, ne, to... to nějak vymyslíme, uděláš si průzkum a to že nějak se bude dražit, jakože tře... Chtěl jsem původně tenhle ten hlavní obraz, který vlastně se stal titulkou té desky, tak chtěl jsem ho jako vydražit, ale pak jsem si říkal, hele, to bude trapný, když tam nikdo nedá ani 200 korun. 250, 300. To jsem se bál, no, přiznám, protože jako je to pro mě úplně nový druh umění nebo nový druh tvorby vlastně. Mm-hmm. Designová a vlastně tato obrazová stránka mm-hmm. věci, takže nechci moc jako tlačit na pilu. Přesto ty obrazy, když tam visí, tak nejsou úplně jako za pár korun, jsou jako... 10 000 to tak, jsou. Tak třeba, tak. Mm-hmm. Ale držím se v takových nějakých hranicích. Že když tolikrát jdu do kavárny v Praze, tam vidím od nějaký Amálky z 3B obrazy a rádoby abstraktní a tam cena 48 000, tak padnou ty židle a ten študl, co jsem si objednal, tak si mám radši doma. Ale jako umění je samozřejmě bezesporu hrozně otevřená věc, vlastně neomezená. Proto jsem Mikael, proto dělám to, co mě napadne v tu chvíli a nepřemýšlím nad tím, jestli se to má nebo nemá, jestli se to musí, nebo jestli to nějak ohraničený mm-hmm. cenově nebo stylově. Prostě myslím si, že by to umění mělo být hrozně otevřený všem, nám mm-hmm. všem. Tak mě napadá, ty jsi říkal, že na album má každá písnička svůj obraz a obraz svou písničku. Co teda bylo dřív? Byla dřív píseň a pak obraz, nebo to bylo naopak? Dřív byla ta Alone Together, ta to vlastně odstartovala celou tuhle tu desku, kdy jsme vlastně před tím covidem udělali to, že jsme vlastně zaseli takový semínko ty nový desky a vlastně i ten úspěch té písničky mm-hmm. mi řekl, ještě to vydrž, ještě to dělej, já jsem původně, už mám tolikrát nápady, že to zabalím celý a že zase mm-hmm. začnu dělat úplně něco jiného. Že začnu pěstovat nějaký žampiony někde nebo něco, že budu prostě zase zkusím něco jiného. A tak jsem si říkal, hele, asi mi to mělo napovědět, že ještě tu desku mám udělat jednu a proto jsem i udělal fyzický nosič. No, dneska se to nenosí moc, ten fyzický nosič, jo, protože vydáváš digitálně, což vychází protože právě zítra. Protože člověk si to nemá skoro ani podle mě v dnešní době moc kde přehrát. Já říkám kamarád, hele, když budeš chtěl, si na to dej pivo, takhle budeš tam jako potácek, nebo si to dej někam do knihovny. Ale já tam napíšu to věnování, je tam příběh, protože každá ta stránka má ještě takový odstaveček, kde jsem napsal, jak ta píseň vznikla, mm-hmm. jakým způsobem vznikla, co mě třeba v tu chvíli prolítalo hlavou a tyhle věci, jsou tam nějaké moje poznatky k té jednotlivé písničce. A vlastně jsem chtěl udělat takovou limitovanou edici, abych měl pro přátele, kamarády, samozřejmě pro fanoušky, kteří budou chtít si to koupit, aby to pořád drželi v ruce. Protože je hrozná škoda, že denně vychází 50 000 nových singlů na digitálních distribucích. Mm-hmm. A vlastně odpoledna píseň už je stará. A když my jsme byli malí, tak jsme si ty Kelly Family prostě sjížděli několik let, možná několik měsíců zcela jistě. A naši dědové a táto, asi ty Pink Floydy, ty Dark Side of the Moon, jeli několik let a bylo to neuvěřitelně žijoucí jako schéma těch nosičů. A mě to hrozně štve, jakože to, ono se to jako vrací v takových jako limitech. Jo. Coldplay udělá jenom kazetu. Mm-hmm. Barevnou, což je hezký, mm-hmm. ale to už nemáš absolutně kde přehrát. Mm-hmm. Já jsem měl takový jako nějaký variant, udělal jsem flash disky s touhletou deskou, udělal jsem fyzický nosič a samozřejmě to bude viset i v prostorách toho digitálního prostředí. Mm-hmm. S kým jsi na desce spolupracoval? Jo, spolupracoval jsem jednak s tím svým... Panem Fialou, Luďkem Fialou, šikovný multiinstrumentalista, který mi pomáhá, když mám já nápad, pošlu to jemu, on to pomůže saranžovat a technicky mi to pomůže dát dohromady, on je zručný, co se týče technologie.
Pak tam mám hezkou takovou 80-kovou synthpopovou věc s Karlem Havlíčkem, který píše pro Netflix třeba, nebo pro hollywoodský filmy, napsal teďka trailer pro, nebo hudbu do traileru pro Batmana. K téhle spolupráci došlo jak? Ty se oslovil? My jsme se znali už z dřívější přeměna kapelu Southpaw, dřív před 20 lety, ono to hrozně letí. Tak vlastně já jsem ho sledoval na Instagramu a mně se líbila ta jeho i obrazová tvorba, i ta jeho hudební samozřejmě a ten styl práce, kterou a jakým způsobem ji odvádí vlastně. Jo. Takže já jsem mu prostě na tvrdu napsal, čau Karle, viděli jsme se před, já nevím, 12 lety na nějaký akci, kecali jsme, jestli si mě pamatuješ, jasně, Michael, čau, a říkám, hele, potřebuji nějaký song od tebe, nějaký prostě dobrý, nějakou dobrou skladbu a chtěl bych s tebou spolupracovat, jestli je to reálný nebo něco. Hele, odpoledne jsem měl v demáč v mailu, odpoledne, to byl v pátek, a další ten už jsme točili, už byl text, který napsal jeho bratr, který žije v Americe, píseň se jmenuje Storyline, je to opravdu taková osmdesátková, nebo osmdesátkově laděná písnička, novodobá. No a pak tam mám hezký featuring s Tonyou Graves třeba, taková bláznivá, skvělá ženská a tak, takže je tam spousta lidí, kteří stojí za zmínku. A byl třeba někdo, koho si oslovil a odmítnul tě? Ne, ani ne. Já jsem spíš si říkal, jestli mám znovu tu desku dělat jenom s tím Luďkem a nepotřebujeme vlastně někoho jiného. Ale byla tam právě tato písnička, která se nabízela pro duet, pro feat, právě s nějakou slečnou paní nebo s nějakou prostě zpěvačkou. A z toho New Grace to bylo taky zvláštní, to vám řeknu příběh. Byli jsme na festivalu někde v zákulisí, v backstage a tam byly, a teďka koukám na tu baru, těch to byly takový trubky a každá měla jinou velikost a jinou tloušťku a každá plastový trubky. A když si do něčeho bouchla, tak to vydalo ten tón, který ta trubka měla. Takže třeba já měl v ruce tón G, nevím proč, jsem tam měl Gčko. A byla tam Tonya Grace a my se tak nějak trochu známe, ale ne úplně jako, že bychom se přáteli. Já nevím, proč, já byl v nějaké euforii a ona taky. Já jsem ji švihnul přes koleno tou trubkou. Ona se začala strašně řechtat. A to vydalo tón G. A furt ty zvídašel bod G. A říkám, to není to ničko bod, to je tón. A tak jsme se normálně rozprdli, že ona vlastně zjistila, že bod G má někde pod kolenem. A tím jsme se strašně spřátelili a my jsme asi hodinu kecali, dali jsme si tam prostě pivo a kecali jsme a říkám, hele, já mám zrovna nějakou písničku v mailu, mohl bych ti ji pustit, já připravu album tak nějak pomalu, ale jistě. A hrozně by si mi tam hodil nějaký ženský element a myslím si, že taková živočišná ta věc, že by ti to třeba mohlo bavit. Tak jsem mi poslal song a zase další týden, 14 dní jsme byli ve studiu a točili jsme spolu písničku. Takže já ji napřed objevím tón G, nebo bod G, teda podle jejího vyjádření a pak spolu točíme písničku ve studiu. A je na desce, takže taková jako legrace malá, nevím, jestli někoho pobavilo, nebo bylo spíš trapný nebo něco, ale... Ne, bylo to dobrý, bylo to zajímavé. Každopádně je celkem běžný, že člověk, zpěvák, zpěvačka, kteří vydají nový album, tak s ním jedou na nějakou šňůru. Turné, aby, ano, víš, ano. Turné, ano. Víš, aby ho jakoby představili jako i těm svým fanouškům. Mm-hmm. Tak. Mm? Včera si ho pokřtil, zítra jde ven mezi lidi, tak kdy? Chystáme na příští rok, možná na jaro, jestli to dopadne dobře, se svým vydavatelem Radkem Vašíčkem z Musicraftu, který mi pomohl právě tu desku zrealizovat technicky v tom digitálním prostředí a i včera na tom křtu výrazně figuroval, tak dáváme dohromady takovou myšlenku, že bychom spojili víc kapel a udělali takovou jako stylově podobně, jako jsem já nebo jako Mikael vlastně z kvadru a vyrazili po pár klubech v Čechách a třeba i ven do zahraničí to zkusili. Německo je tady kousek a udělat nějakou takovou jako nápaditost, nás napadla taková myšlenka. Teďka se na to budeme scházet ještě před Vánoce, abychom to chtěli mít v hlavě nějak srovnaný a v příští rok se třeba to zrealizovat. No. Nicméně mě čeká spousta vánočních koncertů, protože pořád si mě někteří rádi objednávají jako Michaela Foreta, já už to relativně odmítám, ale jezdíme i s kapelou občas na nějakých vánočních trzích zpívat a tyhle věci, takže až se vrátím, já teďka odjíždím na Sardinii, tak až se vrátím koncem listopadu, tak se budu připravovat ty vánoční koncerty a po Vánocích v lednu hned bych chtěl skočit zpátky do propagace té desky v rámci živých koncertů Michaela v příštím roce. A samozřejmě festiáky v příštím roce jsou nějaký v plánu. Nemůžu se tě nezeptat, já jsem o tom totiž nevěděla a docela mě to zasáhlo. Udělala jsi průzkum nějaký? Ne, tentokrát ne. Tentokrát jsem si to normálně přečetla bez průzkumu.
Okay. Ty jsi se před pár lety, já nevím, jestli to bylo 2020, 2019, 2018, nevím, to bych kecela, to mi řekneš teď možná ty, jsi přiznal, že bojuješ s úzkostmi a panickými atakama. Myslel jsem, že tohle nastane. No, no, a co? Už. Chceš to nějak rozvíst? Nebo no, jestli už se zjistilo, co bylo spouštěčem, jak na tom seš? Zjistilo, tak to držíme pod kontrolou nějakým způsobem s lidma, který mě pomáhají v nějakým jako rozvoji a samozřejmě s terapeutem. Nestydím se za to, že chodím k terapeutovi. Myslím si, že dneska chodí každý druhej, nebo no, aspoň by měl, ne, jako aspoň ne, by měl. A hodně děti by měly, protože jak koukám mezi svýma dětma a spolužáci, tak je to jeden smutný obličej vedle druhého a chodí o samotě ty děti, nejsou v partách, jako jsme byli my, ale chodí o samotě, mají ten mobil takhle přiložený k tomu obličeji a jdou a vlastně do tebe narazí, když jdeš doprovodit svý dítě do školy, vlastně se ti ani nepovídají do očí. A myslím si, že tohle je taková cesta do záhuby, v tom smyslu, že vlastně ty děti budou závislí nebo jsou možná už na těch sociálních sítích, kde každý je hezčí než ten druhý, každý se přetvařuje tak, aby byl hezčí než ten druhý, úspěšnější než ten druhý. A to pro sociální kolektiv asi není úplně správně. Takže myslím si, že by tohle to bude teďka asi možná horší situace než třeba nějaký ekonomický krize nebo nějaký, nedej bože, války a tyhle věci, no, že se tak nějak zničíme sami. Ty jsi táta. Nedej bože. Dvojnásobný. Mm. Máš 8letou holčičku. Přesně tak. A 5letého syna. Ano. Jak to máte? Ano. Jak to máte třeba s tabletama doma? Má je povolený nebo zakázaný? Má je povolený, ale jenom v případě, kdy jedeme například na dlouhou cestu, kdy v autě opravdu ta... My jsme to dřív, já nevím, jestli to můžu říct, ale my jsme dřív jezdili v autech a nebyly autosedačky tak, jako jsou teď. No jasně, jsou ty nebyly, děti, no. Jsou ty děti podle takhle. Mě my jsme se ani nepoutali. Ne, my jsme tam měli no, peřiny, no, když jsme na dovolenou, máma mi hodila tam peřiny a jeli no, jsme jasně. K moři a já jsem tam normálně spal. No, ano. Což vlastně bylo fajn, na druhou stranu starší, se nejezdilo. Takže já jsem to zažila jsme také. Podobně, my jsme nějak podobně. Takže ty jsi... Jseš odbej. Takže vlastně svým způsobem, na druhou stranu ty auta nejezdily tak rychle a nebyly tak šílený ty dopravní podmínky jako teď. To znamená, že ta bezpečnost musí být, jako určitě nepolemizu nad bezpečností autosedaček a tyhle věci, jo. Ale když potom to dítě je takhle celý den v té autosedačce, samozřejmě děláš nějaký zastávky, snažíš se nějakým způsobem jako fungovat, jo. Tak tam ten tablet funguje nějakým způsobem a když už tablet, tak něco rozumného, něco v tom smyslu, že nějaký program nebo nějakou, třeba jedeme v aplikacích na výuku třeba angličtiny, to si myslím, že je docela fajn, že ty děti si tam jako spolu ty obrázky, u toho se prostě jmenuje House, Dog. Já si myslím, že i spousta dětí se díky tomu i díky televizi, když se zvolí jakoby vhodná věc na to, takže se fakt ten jazyk můžou naučit jako úplně jednoduše. Přesně tak a rychle jinzeš třeba ve škole. A my máme v rodině takový hezký zvyk, že každý pátek si uděláme filmový večer, že fakt uděláme popcorn a pustíme si hezký film, roztahneme v obýváku pohovku, tam spíme všichni čtyři. Vlastně máme ještě králíka, takovýho chlupatýho malýho, jmenuje se Jojo a je úžasný, ten s náma kouká teda taky, žere s náma taky popcorn. Pardon, ten s vámi jezdí taky na Sardinii. Ten někdy byl taky na Sardinii, dvakrát si třikrát byl tam na něj velký vedro, který radši přijde, zůstane doma, takže zůstává. Řekám to, jo, on umí mluvit. On umí mluvit, on napne ty uši a začne to tam vibrovat a hned víš, co si myslí. Je výborný. No ale ty večery jsou fajn, že jsme pohromadě, že to držíme, tu tradici, děti se na to těší vždycky celý týden. A jakož už jsou větší ty děti, tak já jim teďka pouštím takový ty filmy jako z mýho mládí, třeba Číslo 5 žije, nebo Nekonečný příběh, že už to chápou, víš, jako takový ty dobrý, poctivý filmy. Ne ty, co jedou prostě na těch Netflixech a tak na takový ty jako rychlo filmy a rychlo pořady, rychlo seriály a takový ty jako fakt poctivý, dobře zahraný filmy. A je to hezká jako taková tradice. To znamená, že když máme filmový večer, tak celý víkend potom už není pohádka, nebo není nějaký tablet nebo něco. A samozřejmě jako snažíme se postupně třeba nějak jako odměňovat za to, že třeba se všecko splní, třeba úkoly jsou napsané, tak se můžete jít podívat třeba na pohádku a tyhle věci. Takže máme to povolené, nemáme to zakázané. Mobilní telefon teda ještě nemáme povolený, protože máme pocit, že by to chtělo co nejdál oddálit, ale zároveň musíš poznat tu hranici, kdy už ti ostatní to budou to mít. Si právě a to říkám, že tady ještě, no, že ta
škola je v tomhle jakoby blbá, je, že třeba no, jakoby ty no. bys ještě nechtěl. Ale, spousta, nějaký, ale tím, že tak, 95% třídy už ten mobil má, tak si říkal, to je divná. To musíš prostě podle mě vychytat nějaký ten zlatý střed toho všeho. To, co se teďka bavíme, tak zlatý střed toho všeho. Používat sociální sítě, ale nějak s mírou. Ano. I tu psychickou, psychologickou osvětu třeba používat, ale s mírou, nepropadnout nějakým bylinkám nebo nějakým zbytečně až moc meditačním procesům a tak. Takže to všechno, co jsme dneska zmínili, tak si myslím, že já vždycky říkám zlatá střední cesta a ta si myslím, že bude platit, pokud to budeme dodržovat, abychom nepropadli doprava nebo doleva nebo nahoru nebo dolů. No. Michale, děkuju moc. Ještě poslední věc. Zítra nový album vychází. Proč by si ho lidi měli poslechnout? Neměli vůbec, to je na nich. To je, říkám, když budou chtít, tak se poslechnou, když ne, tak ne. Můžeš nám tady něco zpívat? To víš, že potom v zákulisí zpívám. Ne, já fakt jakoby bych apelovala jako na ty lidi, aby si to fakt je dali, jako, protože pak si jako řeknou, no, lidi my už ho známe. Mě překvapila ta tvoje zpráva, jak jsi mi psala vlastně úplně to bylo v neděli ráno v 8 ráno. Ale vystáváme jako brzo. Já taky stávám brzo, já jezdím pro rohlíky, pro čerstvý rohlíky, k jednomu tam pekaři a je to super. My si vždycky dáme takovou jako rodinnou snídaní ráno v neděli. A bohatou. A ještě předtím, než jdu do rohlíky, pro rohlíky, tak od tebe zpráva, ale ty tam nebudeš věřit, co se stalo. Říkám, ježišmarja, co se stalo. A proto jsem si to tady v tom rádiu udělala, ten průzkum. A mě to hrozně potěšilo, že jsi napsala sama od sebe takhle hezkou zprávu, která mě potěšila. Ale to nebylo jako, já jsem tě nechtěla jakoby úplně potěšit, já jsem vlastně byla sama ze sebe jakoby smutná, že jsem to jako nevěděla. A řekla si pravdu a mně vlastně se líbí to, jako jak znovu říkám, a možná to je ta odpověď na tvoji otázku, nebo na tvůj teďka poslední takový hezkou tečku, takže mě spíš potěší, když ti lidi budou příjemně překvapení. Já přijdu za mnou a tak, jak se to děje na koncertech, přijde za mnou 55-letý tatínek dvou nebo tří dětí a řekne, hele, já jsem ti sice posílal hlasy nebo přítelkyně ti kdysi dávno posílala hlasy do Superstar. No, ale ty jsi úplně někde jinde. Ale to, co děláte teď, tak to mě baví teda strašně. Vy jste se posunul a tohle mě hrozně těší, když někdo řekne, není jich jako, znovu říkám, není jich 100 000, není jich 10 000, nevyprodávám O2 Areny. Ale prostě pár jedinců mi to říká a mě to potěší, protože je to přímý, upřímný, tak je něco jako ty a vlastně mi to tak jako... Tak u mě se nemusíš bát, já říkám je to právě taková věci, nějaká jako pravda, jsou... která člověku jako potěší, protože si ověřuju to, že se do toho snažím dávat to srdce a tu kvalitu, kterou já považuji jako za kvalitní a dělám to vždycky nejlíp, jak umím. A jestli to dělá někdo jinak a nebo líp, tak to už je jeho věc a to už máme každý svůj rybník a to už... Takže každý z těch posluchačů nebo diváků si vybere, jestli si bude to album chtít pustit nebo tu písničku, nebo jestli mi třeba bude chtít poslat zprávu, že se mu ta písnička nebo ta deska líbí. Každopádně budu rád, když to tak bude a jsem rád, že jsem to vydal, tu desku. Děkuji za pozvání, jsi úžasná. My děkujeme za tvůj čas a držím palce, ať se ti daří. Ať seš ten nejlepší táta a ať tě můžeme po novém roce, nebo teď Vánoce teda budou, takže vystupovat budeš, ale těšíme se na nějakou tu šňůru. Napodobně, těším se a mějte se krásně, ať se vám daří všem. Děkujeme mnohokrát, to byl Mikael. To bylo tak hezký zase, já jsem si to vůbec nemusela připravovat.